Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Svobodného rádia Studia Beta po delší době je předseda dělnické strany sociální spravedlnosti pan Tomáš Vandas. Tomáši, vítej a jsem rád, že se zase opět vidíme tady u nás přímo ve studiu. Hezký večer tobě, Vladimíre, i všem posluchačům Svobodného rádia a děkuji za pozvání. Tak a já se tě hned zeptám úplně na úvod. Vy jste byli ve dvou po sobě jdoucích komunálních volbách poměrně úspěšní, protože jste byli ve vedení třeba Duchcova. Mm-hmm. Jak se chystáte na letošní komunální volby s pod otázkou, pokud vůbec budou? Protože tady se na nás chystá zase další covid šílenství, tentokrát ne s covidem, ale s nějakými opičíma kapkama nebo neštovicima. Vladimíre, tak vycházím z toho, že budou tedy, takže odpovím na to, že se chystáme, samozřejmě připravujeme se. Ty jsi v té své otázce zmínil Duchcov, ano, tam jsme byli dvě volební období ve vedení města a myslím si, že se tam udělal kus práce a každý, kdo by dneska navštívil Duchcov, tak by musel konstatovat, že to je úplně jiné město, než bylo třeba v roce 2013, kdy tam gradovaly ty problémy s nepřizpůsobivými občany. Takže určitě je to tam vidět a připravujeme se asi jako většina politických stran a subjektů, dáváme dohromady kandidátky, jednáme se s přátelenými stranami, spolky, protože samozřejmě ty komunální volby jsou trošku jiného ražení a zejména v těch menších městech a obcích je to spíše o těch lidech než o těch politických stranách. Samozřejmě neberu Prahu, Ostravu, Brno a velká města, ale jak říkám, ta menší města, to je zase něco jiného, takže my se připravujeme, máme 18. června stranickou poradu vedení a samozřejmě chtěli bychom určitě obhájit ty mandáty, které jsme měli v posledních komunálních volbách. My jsme měli 4 mandáty ve 4 městech a obcích, takže bychom chtěli určitě se pokusit nejenom obhájit, ale ještě rozšířit. A jak říkám, pracujeme, ale na tom nejedná se primárně jenom o tu značku DSSS, ale opravdu jde nám spíš o to, aby se uspělo, aby uspěli slušní lidé na těch obcích a městech, protože ta komunální politika je skutečně nejblíž těm lidem. A je potřeba, aby města a obce fungovaly dobře, kvalitně a aby prostě pracovali pro lidi. A to si myslím, že je ten základ a cíl těch komunálních voleb a s tím také do toho jdeme. Ona tam je, Tomáš, ale jedno velké nebezpečí. Já jsem byl v komunální politice 16 let, 4 volební období, takže myslím si, že za tu dobu mám nějaké zkušenosti nabrané. A tam je totiž i v těch komunálních volbách je veliký nebezpečí s tím, že se můžou do různých komunálních uskupení nacpat lidé z těch profláknutých stran a tito lidé, byť pod hlavičkou v komunálních volbách někoho jiného, prosazují to zrůdný politický systém, který teďka prosazuje vláda. Upozorňuješ na to ty svý kandidáty, který tam budete mít, aby si dali na tyto lidi pozor? Tak samozřejmě u nás většinou to bývá tak, že ti lidé bývají prověřeni, nebo je známé, nebo víme, aspoň na těch čelních místech, protože samozřejmě, jak říkáš, ty zkušenosti máš a my taky, takže zaprvé chci zdůraznit, že musíš mít plnou kandidátní listinu do posledního místa v komunálních volbách, jinak si prostě znevýhodněn. To je velký rozdíl. Ne, znevýhodněn, odepsán. No, odepsán, samozřejmě, protože pokud budeš mít místo 20 kandidátů 10, tak prostě ten volič ti dává pouze 10 hlasů. Desetinu, a tam té jiné straně 20. Takže to je obrovský rozdíl a samozřejmě ty komunální volby jsou v tomto směru složitější. Takže my určitě si dáváme pozor na to, abychom ty čelní kandidáty měli prověřené, aby to nebyli lidé, kteří, jak říkáš, přelezli od někač, skrývají svoji původní značku a to je přesně ono, protože samozřejmě v té komunální politice se mohou dávat názvy různých sdružení, spolků, koalic a tak dále, takže často se ten volič ani neorientuje, že ten či onen je, já nevím, třeba z pirátské strany a z některé jiné, a že tedy je spjat s úplně jinou ideologií, než třeba hlásá v té předvolební kampani. Takže to je to pravda, protože oni podle volebního zákona obecního
tak ty volby jsou podle mýho názoru nejspravedlivější, protože se vybírá z jedné plachty. Ano, ano. A kde můžete taky vybírat jednou, jediné volby, kde se může vybírat počet kandidátů z různých stran, kolik je počet zastupitelů. Ano. To znamená, že když tam bude třeba na nějaké menší obci 12 zastupitelů, tak si tam může dát z 12 lidí z celé té kandidátky. Ale právě ti lidé, ale když jsou v těch různých sdruženích pro obec, nebo jak si to všechny názvy. Za obec lepší. Tak nejsou povinni, když mají povolení ze strany tam za ně kandidovat, nejsou povinni ty lidé tam uvádět politickou značku, stranu. Ano. A oni se tam skrývají právě tito lidé, kteří potom škodějí. Takže samozřejmě, jak říkám, připravujeme se na to. Do 19. července musí být odevzdány kandidátní listiny. Ono se nám to neustále posouvá, takže za chvíli to nebudou asi podzimní volby, ale budou to spíš letní. No. Protože teď ten termín máme 23. 24. září. Takže příště už to budou vlastně letní komunální volby, pokud by nedošlo nějakou zákonnou úpravou prodloužení třeba o měsíc zase nebo dva jakoby funkční období těch zastupitelů, ale takže je to taková docela zapeklitá věc, ale jak říkám, připravujeme se na to, pořád vycházíme z toho, že budou, ty už jsi zmínil to nebezpečí dalších covid, opičích neštovic a tak dále. Já osobně si myslím, že to vypukne někdy v říjnu po komunálních volbách. Ano. To je moje, to si myslím já, protože a sledujeme to prostě ta vyhlášení. Teď si všimni, že vlastně covid de facto jakoby vymizel. Objevily se ty opičí neštovice. Já jenom čekám, kdy nám nějaká renomovaná agentura oznámí, že vlastně vakcíny proti covidu jsou i proti těm opičím neštovicím, protože oni mají problém to, že jim dochází platnost těm původním vakcínám. Že jo? Mají jich moc a teď neví, co s tím. Už máme také informace, že se přelepují doby platnosti. Normálně to dělají, že přelepují platnost těch vakcín. Takže nejenom, že je to sajrajt, ale ještě to bude prošlý sajrajt. Takže skutečně myslím si, že v říjnu to postupně zase vypukne. Ještě navíc, určitě si četl prohlášení Ursuly von der Leyen tady u tohle toho, která řekla, že při tom očkování proti tomu covidu celých 100 milionů obyvatel států Evropské unie není očkovaných, že to je strašná chyba, takže ty státy musí zavést taková opatření, aby tyto lidi donutila, aby se dobrovolně nechali očkovat. No, čímž vlastně vyzývá ještě k větší segregaci a represím, ano, než tady prostě byly a než jsme to zažili. Že? Ano, to bylo taky jejich cílem. Si to pamatujeme. Blbý je, že to takhle řeknu s prominutím lidsky, blbý je, že lidi mají krátkou paměť. To je prostě nebezpečí, protože málo kdo si vzpomene, že před rokem prostě nemohl cestovat z okresu do okresu, že jsme nemohli navštěvovat svoje kamarády, přátele, že jsou rodinné příslušníky. Vždyť kolik lidí zemřelo jenom s teskem, že neviděli svoje děti, vnoučata, svoji rodinu. Takže to prostě bylo neskutečné, co se tady dělo a já si myslím, že je potřeba to pořád připomínat a nezapomínat na to, protože opravdu to byl zločin, normální zločin a pokud by jednou měla spravedlnost dosáhnout svého, tak by všichni strůjci toho covidismu měli být postaveni před spravedlivý soud. Přesně tak, já s tím naprosto souhlasím, protože to bylo něco hroznýho, co se tady dělo, protože člověk, a tady se staly takový paradoxy, že člověk, když šel k odbornému lékaři, tak ho zastavili policajti na hranici okresu a když neměl papír, že ten, tak ho nepustili, ještě dostal pokutu. Ne, prostě no, Vladimír, neskutečné věci a ty represe byly samozřejmě s cílem donutit zdravé lidi se nechat bodnout. Ano, přesně tak. To byl cíl toho, co se tady dělo. Vlastně vždycky v minulosti to bývalo tak, že se izolovali nemocní lidé, že se léčili nemocní lidé a tady jsme se dočkali doby, že se prostě represe a striktní omezení vlastně uzavírala vůči zdravým lidem, kteří byli obětí toho zrůdného systému.
Ono to bylo úmyslně vyvolané, samozřejmě, protože kdyby nebylo médií, ano, tak by nikdo o žádný pandemii nevěděl. Ano, ano. Protože to bralo by se to normálně chřipky, jako chřipka. Jistě. Já musím říci, že jsem COVID prodělal dvakrát. Měl jsem ho poprvé předloni, naposledy jsem ho měl koncem února, teď a prostě ty příznaky jsem měl jednoznačně zvýšená teplota, rýma, kašel. To bylo prostě klasický příznaky nachlazení. Kdyby mi někdo neřekl, že je nějaký COVID a já se nešel nechat schválně vyšetřit, tak bych vůbec nevěděl, že nějaký COVID je. Tak já jsem teda ten COVID dostal v listopadu 19, to byla ta nejhorší. 19. Jo, ty myslíš, ještě kdy to nebylo, ale teda. Protože COVID začal na jaře vlastně v březnu 20. Byly ty první. 2019 byly ještě normální, to jsme ještě přežili. V lednu 20. Ano, to takže, už bylo rozjeto. Ano, to, protože, takže 2020 to začínalo a ty jsi to měl, jak jsi říkal, v listopadu 20. A byl mě jsem ho teda strašlivý. Věřím, jo, ano. Takže tam bylo úplně jasný, že člověk nemá chuť, nemá to a nejej. Ano, Vladimír, ale tvůj imunitní systém to zvládnul. A to jsem neměl izopinosin, protože jsem to ještě nevěděl. A víš co, samozřejmě dneska se objevují obrovské problémy u lidí, kteří se nechali očkovat. Teď já jsem byl nedávno na Slovensku před měsícem na sněmu Mariana Kotleby, jeho strany, a jejich bývalá asistentka, která pracovala ve zdravotnictví a nechala se tedy očkovat, holka, které bylo 32 let, tak před měsícem z ničeho nic, zástava srdce mrtvá. To byla ta asistentka poslance Mazurka? Ano, myslím si, že no. Jo, prostě, to čet, ano. Jo, takže to jsou takové případy. Nebo, zástava srdce. Zástava srdce. Ano, klasika. Jo, klasika. Nebo si vem, kolik bylo případů úmrtí, Vladimíre, vlastně sportovců. Ano. Ano, mladých sportovců, ano, juniorů. Taky na srdeční zástavu. Prostě těch, jo, skutečně těch problémů byla celá řada. Oni to nepřiznají. Oni vám to nepřiznají. Prostě budou vám tvrdit, jak je to bezpečné, jak je to nejlepší, nechte se očkovat. Taky si všimni, že už neříkají čtvrtá dávka, třetí, čtvrtá. Ne, oni říkají první posilující, druhá posilující. Xtá. Jo, pak bude desátá posilující a pořád dokola. Ale to si myslím, že prostě každý už si to musí teď po těch zkušenostech přebrat sám a rozhodnout se sám. Tak uvidíme, jestli to opravdu, ale já se toho obávám, že to přijde já v tom říjnu, listopadu. Já si myslím, že taky, Vladimír. Protože oni si vyzkoušeli, že ty lidi se neprotestovali, nic nedělali. Ono to teďka bude těžší, ale tady máme další problém a daleko horší problém. A to je, jak se ty díváš na to, co nám tady hrozí při nové topné sezóně, když za prvé budeme mít šíleně drahou elektřinu, kterou si tady lacino vyrábíme, a nebudeme mít tolik plynu, ale bude strašlivě drahý, přičemž já nevím, kolik procent domů je vytápěno jenom plynem nebo elektřinou, tak tady já cítím, že by mohlo, a bublá to pod povrchem mezi lidma, tady si myslím, že by to mohlo jakoby vybouchnout. Vladimíre, to vybouchne skoro jako plyn, si myslím, protože skutečně ty problémy asi budou obrovské. Jak říkáš, na jedné straně máme tady obrovským způsobem zdražování energií, elektřiny, plynu, těch domácností, které jsou na plyn odkázány, tak je, si myslím, opravdu velmi, velmi hodně. Nepočítám podniky, strategické podniky, protože pokud přestane proudit plyn ruský, tak to je krach ekonomiky. No. A to si málo kdo z těch politiků, kteří neustále žvaní o tom, že se musíme odstřihnout od ruského plynu a ropy, tak to si prostě ti blbci buď neuvědomují, nebo prostě uvědomují, ale záměrně lžou. Ano. To jsou dvě varianty. A samozřejmě já to vidím jako velký problém, protože vem si, kolik máš případů, že na jedné straně tady lidem chodí složenky s novými zálohami, důchodkyně, babičky prostě najednou místo, já nevím, tisícovky mají platit 9-10 tisíc. No, teď ČES oznámil, že od července zvyšuje ceny plynu o 80%. Už nám to přišlo.
To jsou neskutečná čísla. A kde ten člověk má na to brát, když prostě má nějaký určitý příjem a nedokáže najednou navýšit ten příjem o 80%. To je prostě nesmysl. Nehledě na to, že lezou stejným cenem i potraviny základní. Teď chci říct, že k tomu ještě potřeba říct si potraviny, k tomu je potřeba samozřejmě ti, co bydlí v nájemních bytech, nájmy, hypotéky, kdo si vzali hypotéku na domy, na byty, no tak najednou... I voda, prostě takže ruku v ruce s tím, ty náklady, já teď jsem viděl fotku, já jsem tomu nechtěl věřit, z nějakého obchodu, nevím, jakého to bylo, rama 99,90. Tak já rámu nekupuju, protože že to je tuk. Ale prostě já jsem říkal to. A teď si vem ovoce, zelenina, ano, prostě všechno, ano. Jako naprosto neuvěřitelné skokové ceny. Já si myslím, že to opravdu to normální člověk nemůže prostě ustát. A já pořád říkám, že to se tady vytváří ruku v ruce s tím, že to on ten scénář schudnutí obyvatelstva je znám už několik let. Ona to není nová věc, ale potřebují, aby lidé schudli, aby byli více podajní, aby byli více závislí na státu a poslušní. A poslušní, přesně tak. Ten, kdo nebude poslušný, nechaj ho chcípnout tak lidi. Prostě má smůlu, to znamená, to jsou takové ty věci jako zrušení hotovosti, aby byl prostě pouze bezhotovostní platební styk. Hmm. To znamená, že když budeš zlobit, tak my ti na 10 dní zablokujeme platební kartu a nebudeš ji moci používat. To znamená, nekoupíš si nic teda. No. V případě. Teď už se chovají banky tak, že údajným dezinformátorům vlastně neumožňují založit si bankovní účet. To už se také objevuje, že třeba pokud je ten účet provozován v rozporu s dobrými mravy nebo vnitřním nařízením banky, tak už se toto objevuje. To znamená, že ty jako člověk si budeš chtít zařídit někde bankovní účet, no ale dostanou na tebe reference, zjistí si, to je pan Vladimír Kapal, ten má tady Svobodné rádio, nebo to je Tomáš Vandas, ten je z dělnické strany. To jsou lidé, kteří jsou označeni jako dezinformátoři, extremisty a tak dále. My vám ten bankovní účet nezaložíme. A takovýmto způsobem se dneska už toto začíná objevovat. Takže tady opravdu hrozí. A ještě jsem zapomněl na jednu důležitou věc, že ruku v ruce s tím, jak se vlastně prosazuje zrušení hotovosti, tak se má vlastně a začíná se diskuze, a to také jistě víš, o zavedení toho bezpodmíněného příjmu, základního příjmu. To znamená, že vlastně člověk by dostával základní plat od státu a byl by vlastně na tom státu závislý. To znamená, že by ho nenutilo jakoby pracovat, nebo pokud by chtěl, tak by si něco mohl přivydělat, ale pořád jsme u toho, že stát si ty lidi postupně vlastně přitahuje k sobě, pořád je jakoby obepíná svými chapadly a pořád je jakoby stahuje k sobě, aby ty lidé nebyli svobodní, aby nemohli svobodně uvažovat, aby nemohli svobodně jednat, aby mohli dělat pouze to, co jim ten stát umožní. Je to novodobé otrokářství, protože v podstatě ten stát v nepodmíněném příjmu dává tolik, kolik ty otrokáři dávali těm otrokům. To znamená, dali jim střechu nad hlavou, jasně, dali jim najíst, aby mohli pracovat, dali jim nějaké oblečení a to bylo všechno. A to též dělá teďka tím nepodmíněným příjmem stát. Přesně, otroctví. A to je přesně to, jak říkám, že vlastně ruku v ruce s tím se najednou objevují tyto jednotlivé vždycky výstřelky a přesně to má za cíl, aby toho člověka zbavili té svobody. A to se dělo v posledních 2 letech, když jak přišel covid, tak to bylo přesně ono. Zbavili tě možnosti navštěvovat svoje přátelé, zbavili tě možnosti chodit do kina, sportovat, zbavili tě možnosti cestovat do okresu na svoji chalupu třeba, nebo to. No prostě neskutečné věci, co by si ten stát jinak dřív nedovolil. A z toho mám já, Tomáši, strach. Vracím se k tomu, jak jsme se bavili o covidu. Já taky čekám, že na podzim, až začne topná sezóna, tak takový ti na těch diskuzích, takový ti sluníčkáři, havloidi, já nevím, havlérka. Ta svoleč, tak ta si řekne, tak budu topit na 15 stupňů, jenomže oni nebudou topit vůbec. Ale, takže se může zvednout ten výbuch.
Jenomže oni dají výjimečný stav, nouzový stav, zakážou ano. vycházet z domů. Teď už mají pandemický zákon. Mají pandemický zákon a ty lidi, kteří by se bouřili, tak kdyby opravdu někam šli, tak je pozavírají. A pořád si musíme uvědomit, my si to třeba teď jako neuvědomujeme, ale vždyť my máme pořád nouzový stav. Pořád máme a my máme pořád nouzový stav, takže my jsme v nouzovém stavu, takže to je prostě něco neskutečného. Pamatujeme si pana Fialu, když z pozice opozičního představitele říkal už ani den nouzového stavu. Najednou my tady máme nouzový stav kvůli jakýmsi migrantům z Ukrajiny, nevím proč nouzový stav, asi aby se zase mohli přidělovat různé kšeftíčky, biznis, prostě samozřejmě obchodování se státními prostředky, takže pořád máme nouzový stav a opravdu oni si těmi zákony připravili půdu pro to, abych mohli eliminovat jakýkoliv náznak odporu. Ano, přesně tak, přesně tak. Jo, to je přesně ono. A já říkám, dobře, že jsi vzpomenul pandemický zákon. Ano, ano. Proto byl přijat. Ano, proto ho tak prosazovali. Ano. Proto potřebovali pandemický zákon schválit prostě honem tak rychle v době, když už covid jakoby ustupoval a rušila se veškerá opatření v jiných státech Evropy, tak najednou naše nová vláda přišla s tím, že musíme schválit pandemický zákon. A pak se v rozporu se zákony si ho prodloužil. Ano, přesně tak. Ale ještě jedna věc mi tady zavádí trošičku velkým nebezpečím. A to je přesně to, o čem jsme se bavili, že díky tomu nouzovému stavu oni v podstatě mohou udělat s těma lidma cokoliv. Ano. Jedním z tím opatřením, proto s tím tak spěchají, je korespondenční hlasování. Mm-hmm. To je moje otázka. Protože oni vědí moc dobře, ta pětikolka, že tak, jak se chová, tak by je už asi pravděpodobně tolik lidí nevolilo a díky podvodům v korespondenčním hlasováním bys v prezidentské volby ve Spojených státech, tak jak se ty díváš na to, jak by se mohl vůbec lidi bránit, aby ten zákon nebyl přijatý. Já nevidím jiný možnost, jak tomu zabránit. Proč to prosazují? No jednoznačně proto, protože korespondenční hlasování se osvědčilo jak v Rakousku, tak v Americe. V obou případech to pomohlo dosadit kandidáta a vítězství kandidáta, kterého oni potřebovali. Ano. Takže proto prosazují tolik korespondenční hlasování. Samozřejmě, jak se ti lidé mohou bránit? No, já pořád říkám, že pokud nebude, já nevím, na Václavském náměstí milion lidí a opravdu obrovským tlakem to nevyvolá nespokojenost těch lidí, prostě, že půjdou do ulic a řeknou, už toho máme dost, už toho prostě opravdu nebudeme trpět, tak dokud se nestane nic. Protože pořád si vem a vidíš to kolem sebe, jdeš do nákupního centra, vidíš pořád lidé spokojení, mají plné nákupní košíky, že jo? Takže pořád to ještě jde, ale je otázka, jak dlouho. No tak protože já už vidím občas i jiný obrázek. Já jsem si, mě nezajímají to zboží, to zajímá ženu, že jo? Jasně, tak já jasně. Vozím vozek a koukám po lidech. A já, tak jsem si všimnul, důchodci mají vozíky poloprázdné, 2-3 kousky. A kdo nemá ty poloprázdné vozíky, tak to jsou zatím lidi v střední třídě. Ale už ta střední třída taky chudne. Taky chudne, samozřejmě. A je to znát. Ale ty jsi říkal o tom, dokud nebude správně milion lidí na Václaváku třeba, nebo nepůjdou na Strakovku s klackama. Ale ne, aby oslavovali Zelenského na Ukrajině. To, jako, to je nám jedno, že to jako, prostě co tam se děje. Tady je důležité, že žijeme tady a potřebujeme řešit problémy tady. Jo, my pořád se upínáme k něčemu, že vyjdou lidi. Ono je hrozně jednoduchý vyjít do ulic za něco, co je oficiálně podporované, za něco, co se schvaluje. No tak to je jako, když prostě šli lidi na 1. máje a mávali mávátkem, že mysleli si něco a prostě šli tam a byli, tak šli do ulic. Ale jít do ulic za něco, co ohrožuje tvoji svobodu, ohrožuje vůbec demokracii, skutečnou demokracii, co ohrožuje existenci národa, za to jít do ulic, to je
dneska ještě pořád problém. Protože lidé většinou jdou s tím hlavním proudem a bojí se jít proti tomu proudu, bojí se přiznat ten názor. Oni si třeba doma něco myslí, oni doma třeba nadávají, ale oficiálně se k tomu přiznat a přidat se k tomu proti proudu, tak to je dneska prostě obrovský problém. To za prvé a za druhý. Zpívá tady, zpívá za první republiky i za druhé republiky, za třetí, teda za okupace. Karel Haschler, než ho oddělali nacisti. Svoboda je svoboda, zpíval to tam krásně. Když bude protestovat jeden, když ho zavřou. Když bude protestovat 100 lidí, tak je zavřou. Když bude protestovat milion, tolik věznic nemají. Tady, kdyby opravdu se rozhodl milion, 2 miliony lidí, že budou blokovat Prahu, že budou blokovat Prahu, tak nějaký pandemický zákon a nouzový stav s tím nic neudělají. Musíme si tohle uvědomit. Já myslím, Vladimíre, že to by vzalo tak rychlej konec, jako to vzalo v 89. Kdy vlastně jsme si mysleli, já to pamatuju, jako kluk, který byl na vojně, že jo, samozřejmě, ale do té doby si nikdo nedovedl představit, že by tak rychle padli komunisti. A jednou podívej se, to bylo prostě, samozřejmě ta situace byla trošku jiná, než je dnes, protože dneska ten hlavní proud, všechno, to je samozřejmě globalisté, nadnárodní struktury, strůjci z nového světového řádu. Ano. To je všechno, co dneska zatím stojí, logicky. Ale dokud prostě lidé budou ovce, budou poslušní a budou si nechávat prostě kolíkovat, co můžou a co ne, no tak se nic nezmění. Pokud budou mít strach. Ano, ano. A pořád je, vem si, že vlastně pořád se ti lidé udržují v tom strachu. Když se dneska podíváš na zprávy, na ČT, na jakoukoliv zprávy, to je jenom vyvolávání strachu. Ne? Když nebyl covid, najednou opičí neštovice. Najednou se přišlo s tím všude, zapneš rádio, televizi a slyšel si v minulém týdnu jenom opičí neštovice. Už máme první případ, už máme druhý případ, už máme další případy, támhle. A pořád dokola takové to vyvolávání vlastně strachu. A to je přesně ono. A fotky do toho na internet a všude. Ano, nějaké fotky z Afriky, nějakých, vůbec si nevěděl, kdo to je, jestli to s tím souvisí, nesouvisí. No. To je jedno, to je jako když tady dávají fotky zničených údajně ukrajinských měst a budov, nakonec zjistí, že to je z Moravy, z Tornáda. Z Mikulova. A navíc my jsme okolo tu zničený budovy jeli, jo, když jsme tam vezli tu pomoc. Takže prostě to jsou typické dezinformace. To byl Mikuličice. A typické vyvolávání strachu. Ano. Ještě chci říct jednu věc. Všimni si, jak neustále se hovoří o tom, že vlastně se musíme odstřihnout, myšleno jako Evropa, od toho ruského plynu a od ropy a jak se připravuje embargo a já nevím, co všechno. Evropa páchá pod vedením politiků, kolaborantů, politickou a lidskou sebevraždu. To je jednoznačně nutné říci, protože Rusko, tomu je úplně jedno, kam ten plyn a ropu bude vyvážet. To už připravuje výstavbu dalšího plynovodu a ropovodu přes Mongolsko do Číny. Dneska jsem četl, že Indie a Čína zvýšili odběr 20-násobně. No, takže tomu je to úplně jedno. A nakonec ti von Leinová přizná, že tedy budeme muset zatím od toho Ruska to kupovat dál, aby to náhodou neprodávali dráž. No tak prostě, jako tak to je absolutně krátkozraká, nesmyslná politika, protože my si skutečně musíme přiznat, že bez ruského plynu a ropy jsme prostě odepsaní. Ne Česká republika, ale Evropa. To je prostě realita. A pokud nechtějí politici nazývat věci pravými jmény, no tak to je prostě špatně. Já jsem se dneska dočetl na mainstreamu, na Seznam zprávách, bylo to pochvalné, že Česká republika společně s Polskem a se Slovenskem jsou nejvýznamnější bojovníci za svobodu Ukrajiny proti zločineckému Rusku. Ale že my jsme tady pomalu z 90% odkázaní, oni si ty, Tomáši, umí si představit, kdyby tady nebyl opravdu ten plyn, jak by byly kremace? Třeba. Ne, víš co, ale to je prostě přesně ono. Oni nás na jedné straně, nás Západ chválí, Amerika nás chválí, jak jsme tedy bojovníci za tu Ukrajinu, za tu svobodu, ale až půjde do tuhého,
oni nám prodají ten plyn a ropu ještě daleko dráž. 30x, 50x dráž. Spojené státy ještě... to samé, ty budou samozřejmě rádi dovážet svůj plyn po moři, protože oni potřebují, aby Evropa nebyla ekonomicky silná. No, Evropa je jejich konkurent. Oni potřebují prosadit svoje zájmy. Takže my jako blbci, Slovensko, Česká republika, Polsko, prostě tady děláme hurá akce, no a ve finále to samozřejmě nejvíc odneseme. Jediný chytrý je v tomto směru Orbán, který samozřejmě dělá politiku pro svoje lidi. Ne Maďarsko taky. No. Teda pardon, Maďarsko, to byl Orbán, ale Rakousko jsem chtěl říct. Ano, a Rakousko taky. Rakousko proto jednal rakouský kancléř s Putinem, protože si chtěl zajistit prostě smlouvou další. Bilaterální smlouvou. Přesně tak, takže prostě ten, kdo je chytrý a ten, kdo myslí na svoje občany, na svoji ekonomiku, na svoje firmy, no tak dojednává přímo tak to s Ruskem, jinak to prostě nejde. Jenomže... Zeptám se tě, Tomáši, myslíš si, ono to je jediné možné, správně jsi to řekl, myslíš si, že ta naše vláda vedená tím Fialou, tak že by vůbec byla schopná překročit svůj stín a že by byla schopná jednat s tou ruskou stranou o těch přímých dodávkách? Nemyslím si. Ne, nevěřím tomu. Já taky ne. Oni toto neudělali. Takhle, oni už to nemohou ani udělat, protože těmi svými kroky a těmi svými prohlášeními by vlastně oni zesměšnili sami sebe. A to oni nikdy neudělají. No. Oni si vezmou celý národ, naše občany jako rukojmí, jo? Oni je vlastně vzali jako rukojmí v tomto jejich takzvaně hrdinském boji, ale prostě oni toto nikdy už neudělají. A je otázka, jestli by to vůbec Rusko chtělo. Rusko nepotřebuje. Jako, nepotřebuje Česko. Proč? Ne. Jako oni to prodají prostě jinam. Samozřejmě třeba Američani berou teďka o 34 nebo 35% víc ropy. Samozřejmě. Nejdřív. Ano. Takže jsem se dočetl, bylo to přesletý článek z New York Times, že mají denně 100 000 balerů ropy, který tam pravidelně odvážejí ty tankery. Jo. Ale zeptám se tě ještě na jinou věc, kterou bychom tady měli probrat. Teďka jdeme od toho pryč, jo, protože tohle to nevyřešíme, jasně. Víme, jak to dopadne. Ale víme, je dobře, že to tady zmiňujeme. Ano, je to dobře. Je potřeba o tom pořád mluvit. No, protože je potřeba otvírat lidem uši a oči, protože oni si vůbec nedovedou představit, stejně tak jako ty ekologičtí idioti Greténi, když se jich ptali, když nebude žádná elektrárna, kde budou brát proud, tak nějaká siročka řekla, no kde asi, v zásuvce. Rozumíš? To jsou ty ekologičtí aktivisti tohleto, jo. To je přímo trefný a vypovídající. Ale tady máme další problém. To je problém prezidentský. Já tady nevidím jednoho jediného kandidáta, o kterém bych mohl říct, to je ten, který má šanci se dostat do druhého kola. Já tady vidím jednoho kandidáta, kterýmu věřím, to je Josef Skála. Věřím, že sežene těch 50 000 podpisů, ale jak ty na to koukáš, na tenhle ten problém, protože ty jsi podpořil generála Hynka Blaška. Já ne. Samozřejmě to je věc názoru. No, já ti to nevyčítám. Určitě. Já jsem rád, že za prvý, že Hynek Blaško oznámil jako tu snahu sehnat těch 50 000 podpisů, aby se mohlo ukázat o tu podporu. My jsme řekli, že samozřejmě v tomto směru ho podpoříme, protože ta situace na té národní scéně z toho našeho pohledu je komplikovaná v tom smyslu, že neviděli jsme zatím nějakého, když to řeknu, jednotného, vyhraněného národního kandidáta. Takže my jsme šli touto cestou, že jsme vyjádřili, já jsem se s Hynkem Blaškem potkal, mluvili jsme o tom, on to zrovna ten den oznámil oficiálně, takže jsme řekli, dobře, vyjádříme podporu a budeme se snažit to sehnat. Teď je otázka samozřejmě, zdali se to podaří, protože já vím z vlastní vůle, že to je velice těžká práce sehnat 50 000 podpisů. To není žádná sranda. My jsme scháněli podpisy, když já jsem kandidoval před 10 lety, tak jsme scháněli
A musím říci, že to byla úmorná práce. Nepovedlo se to. Prostě to skutečně to byl problém. A navíc tenkrát ještě tam, tuším, ani nebylo to číslo občanského průkazu, jako je tam teď zakomponováno v tom petičním archu. Takže je otázka, kolik se vůbec zdali, ty jsi mluvil o panu Skálovi a dalších, protože těch adeptů je samozřejmě tam ty víc. Nepočítám. No to můžeme se o nich zmínit o některých. Takže já vím, že jsem zaregistroval, že paní Vitásková, že nebo se snaží sehnat podpisy pro svoji kandidaturu a další. Paní Nerudová jakási. Paní Nerudová, která rovnou jedním dechem oznámí, že nebude zveřejňovat svoje sponzory, ať si je novináři dohledají, no tak to už samo si musíš oznámit. Ano. Takže v dané chvíli samozřejmě je těžké vůbec spekulovat o tom, kolik bude tedy kandidátů, kteří se budou skutečně reálně ucházet o to zvolení. Tedy získají těch 50 000 podpisů nebo hlasy poslanců a senátorů. Takže uvidíme. Samozřejmě, co je pro nás důležité, když to vezmu asi a na tom se shodneme ty i já, byť třeba máme jiného, nebo preferujeme jinou osobu, takže musíme udělat všechno pro to, aby do funkce prezidenta České republiky nebyl zvolen člověk, který prosazuje probruselské, proamerické zájmy, jako se stalo třeba na Slovensku v osobě paní Čaputové. Hmm. To si myslím, že na tom se určitě shodneme. A teď je otázka, z kterých lidí budeme nakonec tedy vybírat v tom prvním kole, koho můžeme podpořit v tom prvním kole a koho v tom druhém kole. Samozřejmě, pokud já bych jako si mohl vzít věšteckou kouli a bavit se o tom, koho vidím bez ohledu na toho, koho podporuju nebo nepodporuju, tak já si myslím, že za favority současné prezidentské volby považuji expremiéra Babiše a generála Pavla. To si myslím, že může být finále, které může, třeba se mýlím, nevím, ale myslím si, že to může být finále těch prezidentských voleb. Babiš to dělá v současné době chytře, vzal si obytňák, jezdí po venkově, nechává se tam fotit, všechno mu nahrává do karet, protože ta situace samozřejmě není dobrá. Lidé vzpomínají, jak říkám, lidé mají krátkou paměť. S Babišem bylo líp. Babišem bylo líp, billboardy, že jo, všechno a tak dále. Generál Pavel je zase silně proamerický a probruselský, to jako o tom víme jednoznačně, ale zase nemá úplně podporu pěti koalice. Ano. Takže tam je určitý nesoulad a samozřejmě zatím nevíme ani, koho by si vlastně pětikoalice vláda představovala jako svého kandidáta. No právě, oni teďka začali i mainstream, já si to všimnu i na mainstreamu, jak otáčí, protože už začali najednou psát o tom, že vlastně pětikoalice a hlavně topka, paní Pekarová, co slovo to perla, ano. Tak ta by si nepřála mít v čele státu už nikdy dalšího bývalého komunistu. Takže už oni otáčejí, jakoby, protože to si mám povídat, ta topka, ta má snad zaplacený ty média. A pamatuješ si ještě před několika měsíci, jakou s velkou pompou o tom generálu Pavlovi mluvili. No právě. Jo, jak prostě to bylo ještě ano. Jediný silný, jako prostě, jo, a tak dále. Takže bude to asi zajímavé sledovat. No ono vlastně zase už toho tolik času nezbývá do odevzdání těch hlasů nebo zaregistrování, protože to je tuším někdy v polovině listopadu, pokud dobře počítám. Ano, někdy v polovině. Protože v lednu je první kolo prezidentských voleb a 66 dnů před konáním prvního kola musí být zaregistrováno. Ano. Takže někdy v polovině listopadu, takže já myslím, že ta situace bude gradovat během léta a samozřejmě myslím si, že i září, říjen bude asi zajímavé vlastně, kdo se nám vůbec ukáže jako schopný kandidát. Zeptám se ještě na to, myslíš si, že těch 50 tisíc hlasů, je to strašný, to se nedá udělat v malém týmu, to se musí dělat ve velkém týmu. Kde ti lidé na to berou peníze, kdo je sponzoruje? Například by mě zajímalo, proč Hynek Blaško schání 50 tisíc hlasů. No tak já to vím, ale jestli o tom vůbec mluví. On je členem Europarlamentu za SPD, ale nemá podporu SPD v prezidentské kampani. Neptal jsi se ho proč? Já samozřejmě, o tom jsme se nebavili,
Já jsem zvědav, jestli SPD nasadí někoho, nebo samozřejmě nevím, aspoň jsem nezaregistroval nějaká jména. Já taky nebo, nezatím. Takže nevím. Ale asi nasadí, ale nevím ještě. Jestli bude předseda Okamura kandidovat, nebo neříkal, nemáš informace, takže... Myslím si, že Okamura kandidovat nebude. Takže uvidíme. Samozřejmě těžko lze komentovat jakékoliv vnitřní, já nevím, neschody, pnutí v jakékoliv politické straně, pokud do toho nevidím pod pokličku, takže to nevím. A samozřejmě, takže pokud on nemá podporu logicky strany, takže SPD, takže logicky schání těch 50 tisíc podpisů. No, je to sisyfovská práce, to každopádně, protože jak říkáš, na to musí mít opravdu obrovský tým dobrovolníků a lidí, kteří se tomu věnují prostě celý dny. To jako... Ale taky peněz, protože to všechno hodně samozřejmě, stojí. Samozřejmě, samozřejmě. Takže já to vím, říkám, já jsem to zažil a prostě jako to prostě taky bylo na základě dobrovolníků neplacených. Takže je to těžké práce. Přál bych, aby se to podařilo, samozřejmě logicky, ale záleží na lidech. No. Já pořád říkám, tady je nějaká nabídka, ale to je stejné jako v parlamentních volbách. Pořád se tady nabízela se tady cesta, nabízela se tady možnosti. Lidi buď zůstanou doma, nakonec nevolí a pak si zvolí Pekarovou, Adamovou, pak si zvolí Fialu, prostě no naprosto něco neskutečné. A hlavně Stanjuru. No, jako ta jména... Rakušana. Jako Feriho. Dokonce, no tak Feriho. Ale... jinak Tomáši, já vím, proč není pan generál podporu nemá SPD. Ano. On totiž od doby, kdy byl zvolen do Evropského parlamentu, tak na vedení SPD byl jednou a od té doby tam nebyl, ani je nijak nekontaktoval. Oni měli před volbami domluveno se všemi kandidáty na čelních místech, se všemi, co tam byli, v těch, že se budou pravidelně scházet ti, co uspějí a budou se jakoby referovat, co se tam děje. Pan generál Blažko tam byl jednou, poprvé a naposledy. Od té doby vůbec SPD nekomunikuje. Ty by si být předsedou strany takového člověka podpořil? Vladimíre, já ti na tohle to nemůžu odpovědět, protože zase já, když jsem se bavil s generálem a bavili jsme se o tom, tak jako on zase říká, že oni nekomunikují s ním. To jako, takže já, on není pupek světa, on si právě myslí, že je pupek světa. Takže víš co, já nevím, skutečně tohle si měla SPD vyřídit asi prostě sama. Myslím si, že ale je fér, že vem si, že třeba on byl zvolen za SPD, ale v tom SPD zůstal. To si myslím. Oficiálně ano, neoficiálně podporuje úplně někoho jiného. Ale zase víš co, zase třeba neudělal to, že by zahodil. Já jsem zažil třeba u Mariana Kotleby, že jo, tam on měl dva europoslance. Pan Uhrík, myslím. Uhrík a pak měl ještě toho bývalého soudce, teď si nespomenu na to jméno, Radačovský. Oba dva během chvíle zmizeli. Ano. Tak ano. Víš co, tak to je zase, jo, prostě, takže on drží to, že byl zvolen za určitou politickou stranu. A musím říct, že hlasuje v souladu s SPD. Takže jako to zase, když vezmu s některými, jak se zachovali někteří to, lidé, prostě, že byli zvoleni za něco, pak to zahodili. Já jenom říkám, proč musí schánět 50 tisíc, protože on není kandidát SPD, ale za sebe. Zase na druhou stranu je to fair, prostě jde s tím, že prostě chce sehnat ty podpisy a buď se to povede, nebo se to nepovede. Tak a teďka jsme u toho, Tomáši, no, co se stalo v parlamentních volbách. No. Tam propadlo, kandidovalo tam strašně spousta stran, pěti strany, které bylo dopředu známý, že se tam nedostanou. Všichni tam šli s vidinou 1,5% peněz. Jasně. Dopadlo to tak, že získali včetně komunistů a ČSSD 1 000 000 hlasů, který byly v podstatě potom rozdány v tom druhém skrutíniu těm, kdo vyhráli. Teda oni v podstatě volili tu pěti koalici. Josef Skála, když tady u mě seděl, tak říkal, že se by se rád sešel se všemi vlastenecky zaměřenými kandidáty, kteří uspějí v těch 50 tisících hlasech a domluvili se
aby netříštili podobným způsobem síly, že by měli vybrat jednoho mezi sebou sami ty kandidáti, který by měl největší šance a své voliče požádat, aby ho volili. A sám Josef Skála říkal, i kdybych získal 50 000 hlasů, tak to udělá. A kdyby tam byl někdo, kdo by byl volitelnější, že bude první, který se rád kandidatury vzdá ve prospěch toho silnějšího. Nemyslíš si, že takhle bychom měli, by se mělo postupovat to určitě, u všech kandidátů? To já si myslím, že já jako proti tomu nemůžu nic říct a pokud by pan Skála jednal s dalšími lidmi, nebo bude, říkal, jednat, že bude jednat a požádá je o schůzku a budou jednat, tak já si myslím, že to určitě není nic proti ničemu, protože já to považuji za racionální, velmi určitě, racionální. Jako já myslím, že každopádně to není vůbec nic proti ničemu, když si sednou ke stolu a proberou si, řeknou si, hele, já mám takovou šanci, já mám takovou, já jsem sehnal tolik podpisů, ty jich máš tolik. Prostě můžou probrat tu aktuální situaci a reálnou možnost, zdali ten či onen je vlastně silnější nebo slabší kandidát a také vlastně s čím do těch prezidentských voleb jdou, jaké mají, když to řeknu, programové názory, jak vidí, podle mě je důležité, jak vidí z těch kandidátů Evropskou unii, jak vidí roli České republiky v Evropské unii, jak vidí zachování české koruny, platební hotovost, prostě, aby byla prostě ty základní body. A vůbec celistvost České republiky jako národního státu. Přesně tak. A to si myslím, že pokud ti lidé budou prosazovat a shodnou se na tom, no tak určitě je dobře, když si sednou k tomu jednacímu stolu a budou se spolu bavit. A vytipujou si jednoho, aby se netříštili hlasy. Jako, já si myslím, že... Je to velice rozumné. Já si myslím, že to vůbec není nic špatného. Tomáši, teďka se zeptám jako na jednu nepříjemnou otázku. No, jo. No, povídej. Říká si tady, že předpokládá, že do druhého kola přijde Pavel a Babiš. Teď koho budeš volit? Koho budeš volit? Já to čekám. Protože pro mě, abych se ti přiznal, je to Sofiina volba. Ale přesně, no, Vladimíre, jako víš co, nad tím, když se zamyslíš. Je to strašný. Jako, já si, jako... Já když si vezmu, že vlastně před těmi 5 lety jsme volili a byla volba Zema nebo Drahoš. To bylo jasné. Tam celkem si říkal jasně Drahoš, tak to jsme věděli. A Zeman tehdy, i když měl a mluvil o mně a o DSS s jakým způsobem, tak pořád ty názory měl, se kterým bych se víc shodnul a stotožnil než prostě s Drahošem. No tak to byl no name. Jo, ale tady... Teď jako já fakt nevím. Já taky protože, ne. Protože vem si, na jedné straně, ano, Babiš, on sice se tváří jakoby národní kandidát, jede tu národní vlnu, že udělá tohle a tohle, ale ve finále, když mohl vždycky něco udělat, tak vždycky před tím Bruselem ohnul hřbet. Přesně tak, ano. Vždycky mu šlo především o ty dotace. Pro svoje firmy, pro svoje podnikání, pro svůj biznis. Kašlal na český lid. Prostě to vždycky ohnul hřbet, když mohl říct, ne, já tady nechci jako premiér žádnou segregaci lidí za covidismu. Já tady nechci prostě zbytečně prostě tady perzekovat lidi jenom proto, že odmítají prostě se nechat očkovat nějakou sračkou. A to bylo za jeho vlády. To jako, to prostě. Ale nejenom to. On podepsal vlastnoručně, Tomáši, přeci, ten dluh České republiky, který si Unie, Evropská unie brala, ten obrovský dluh, 780 miliard euro, a ten se podepsal, že to Česká republika bude platit, aniž bychom z toho měli nějaký benefit, aby tady měli řecký důchodci a německý důchodci zachovaný vysoký důchody a my s našimi důchodama a platama to budeme platit. To podepsal taky Babiš. Takže ve finále skutečně jako na jedné straně on něco dělá, ale zase, kdo dosadil do Evropského parlamentu Jourovou? No, přesně. Teličku. Ano. Teď to jsou jeho lidi. No. To byli, on tam dosadil Evropskou komisařku Jourovou, která je dneska největší bojovnicí za cenzuru. A proti českému národu. Přesně ano. Tak. To je jeho dítě, Jourová. Jo, to je prostě jeho osoba. On ji tam dostal. Telička. To tež.
To samé, takže jako to jsou jeho produkty, jo, takže na jedné straně je sice hezké to, co tady říká, to, co tady jako říká lidem, a na straně druhé jsou tady skutky, které jsou v rozporu se zájmy českého národa a státu. Proto ti říkám, že to je Sofína volba. Prostě, a pak tady máš samozřejmě generála Pavla, jehož názory jsou jasné, jehož názory jsou evidentně probruselské, proamerické, který prostě by byl jako Čaputová v uniformě, že jo, prostě ještě horší možná. Takže tam prostě, Vladimíre, na to se snad nedá ani odpovědět. Já právě se ten tam jako proto, prostě... protože já tu odpověď sám osobně neznám. Neznám, já to taky neznám. Protože generál Pavel, já nemám rád zrádce. Generál Pavel studoval v Moskvě, přísahal socialistickému bloku Československu a najednou přísahu zapomněl a přísahal na to Spojeným státům. Ale... a takže zradil to. Já bych ještě pochopil, že dobře, studoval tam. No tak studoval, to je prostě, každý jsme někde studovali, prostě on byl za minulého režimu studoval. Četl si to hodnocení politické, jaký měl, že byl zařitej straní. Ale víš co, hlavně to, jak se dneska vyjadřuje třeba, já když sleduju jeho vyjádření na sociálních sítích, na Twitteru, prostě no to jsou neskutečné věci úplně. Co? On by, například on prohlásil, a to taky je dohledatelný, že by klidně vhodil na Rusko atomovou bombu. No tohleto, že to říká nějaká slepice, tadyhle Jourová, teda Langšádlová a Pekarová, tyhle ty, ale tady to řekne voják. Ale, víš co, ale hlavně prostě říkám, to jsou lidi, kteří jsou schopní prostě udělat z České republiky totální otrokářskou zemi. A to prostě je špatně. Jsem velice zvědav, jak se to všechno vyvrbí s tím prezidentským kandidátem. Nebude to žádná legrace, to teda nebude. Určitě. Budeme z toho mít, dost těžkou hlavu. A myslím, teď to chci říct, že budeme mít opravdu asi studený zábaly na hlavách, protože jako ta situace nebude vůbec jednoduchá. A upřímně zase se bude tady mainstream zase pojede masáž, jo? To prostě to budou stupňovat, protože velice dobře nadnárodní globalisté ví, o co se hraje, o co tady jde. Takže to, že jim tady 10 let, když to řeknu, Zeman blokoval prezidentskou funkci, aby tam měli svého člověka, tak oni se s tím nemohli smířit. Vyvinuli velký tlak před těmi 5 lety, vsadili na špatného koně, protože ten Drahoš samozřejmě byl neschopný a nemohl prostě uspět, byť ho učili, jak má mluvit a jednat a chovat a nasadit. Napovídali mu sluchátky. Takže prostě z něj nemohli prostě nic jiného udělat. Takže uvidíme, kolik se ještě vůbec objeví kandidátů a hlavně s jakým kandidátem tedy nakonec přijde vláda. Tak a teďka ty se ptám, ještě máme čas? Já jsem už zaslechl a takový jsem viděl náznaky, že tato vláda, konkrétně paní Pekarová, protože to je dneska nejdůležitější člověk vlády, jestli si si všimnul. Ano, samozřejmě. To mimochodem zaregistroval si, že se máme uskrovnit, protože ona má, já bych se taky uskrovňoval s jejím platem 240 000 měsíčně. A jestli pak víš, a to je potvrzeno, to mám očitý svědky ze sněmovny, že ona nechodí jako třeba Fiala, chodí na obědy do sněmovně normálně. Paní Pekarová si hraje na královnu Antoinetu nebo císařovnu Kateřinu, protože ona si nechává speciální jídlo nosit ve stříbrném podnose pozlaceným víkem k sobě do kanceláře. No, tak to jsou takové ty moresy. Nikdy se to tam nedělo. Tohle to je ženská, která neuměla prodávat ani mobily. No, jasně. Ale odtamtud právě tam vyšlo to, že se jim nelíbí, že komunistická minulost Pavla, protože by si přála paní Pekary, že by tam neměl být už konečně žádný bývalý komunista a tudíž se uvažuje, že by mohli nasadit někoho jiného. A dokonce tam padly takové náznaky, že by tam mohl jít pan premiér Fiala,
protože ten má vysoké renomé ve veřejnosti tím statečnou cestou do Kyjeva. Jo, myslíš v tom vlaku teda, v tom vlaku, který skončili někde v Polsku a který ani nepřestupovali z úzkokolejného na širokou. Jasně, jo? Takže já teda nevím, jestli pan Fiala nebyl taky v KSČ, jo? To nevím. To nevím, já jenom vím, že pan Fiala je bývalý politolog, který psal knihy o extremismu. Já jednu doma shodou okolností mám z 90. let, ano. Napsal o politickém extremismu, psal o extremismech a tak dále. Takže to byla jeho parketa. Takže to je pan Fiala. Jestli by šel do prezidentské volby a že by o tom vláda uvažovala, já si to úplně nemyslím, protože vem si, co by byla pro něj nejhorší možná věc. V současné době ta situace není dobrá, horší se a bude se horšit na podzim zcela jednoznačně. A teď si vím, že za této situace by si měl jít do prezidentské volby, kde předpokládáš, že tvým finálovým protivníkem bude expremiér Babiš. A prohrát třeba s Babišem by pro Fialu byla obrovská rána, samozřejmě. Takže to si myslím, že on riskovat prostě nebude. Za této situace nebude a raději to vlastně okomentuje tím, že se soustředuje na ty vládní úkoly, které má před sebou. No, které, co udělala ta vláda vlastně o zvolení. No, samozřejmě. Jo, ale že bude to podle mě, jako nemyslím si, že by ten Fiala za té situace, která je a bude, že by do toho šel a že by šel takhle z kůží na trh. Zase, co se týče Babiše, on tady říká, já se o vás postarám, ale oni spolehá na ty lidi, kteří ho budou volit, to jsou většinou důchodci. Vlastně. Ale oni nevědí, že jako prezident by jim ty důchody zvednout nemohl. Samozřejmě. To je přesně to, že prezident má určité pravomoci, ale to hlavní samozřejmě vykonává vláda. To je to gro vlastně všeho. Takže prostě těžko říct, jaké bude nakonec tedy finálové složení. Já myslím, že to bude ještě hodně zajímavý. Já si to myslím taky. A další, ale to si necháme po přestávce, protože už se nám blíží 8. hodina, ano. Tak já jenom upozorním naše posluchače. Vážení přátelé, můžete psát na Tomáše Vandase, samozřejmě dotazy SMS-kami, na telefonní číslo 731 720 756, no a ve 8:45, až se opět zase uslyšíme tady po přestávce, tak můžete volat přímo do vysílání Tomáši Vandasovi. Určitě. On má rád vaše dotazy. Určitě, těším se. Takže přesně tak, takže toho využijte. No a protože ještě máme 2 minutky, tak já se tě na ty 2 minutky zeptám na úplně jinou otázku. Chystáš se letos někam na dovolenou nebo budeš trávit čas dovolené na chalupě? Máš určitě, pěknou. Určitě, děkuji, Vladimíre. Určitě budu trávit čas nějaký na chalupě, ale chystám se koncem června do Jeseníku. Tam jsem ještě nebyl na dovolený, se přiznám. Byl jsem poslední 2 roky na Šumavě, takže chystám se do Jeseníku a já říkám, my tady v České republice máme spoustu krásných míst. My máme krásnou přírodu, my máme nádherná místa, pořád je co objevovat. Mě to baví tím, jak je člověk, když to řeknu, starší nebo zralejší, tak mě pořád tohle to začíná bavit víc a víc. A i ta taková ta relaxace na chalupě, na čerstvém vzduchu, podívat se na různá zajímavá místa. Prostě myslím si, že skutečně není potřeba ani jezdit tak často k moři a trávit v zahraničí. Já už se tam vůbec nechci, abych se jako, takže já zase letos dám přednost České republice a krásné přírodě. To jsem rád, protože my když takhle občas jezdíme, tak já kolikrát to říkám, vzpomenu si na slova toho doktora ve vesnici Střediskový, když vidím ty třeba tady na tom Křivoklátsku, ano. Tak já říkám, to není země. No, ne. To je zahrádka. Ne, určitě. Jen kdyby nebylo těch hajzlů, co jich chtějí zničit. Přesně tak. Takže já jsem rád, že budeš trávit dovolenou určitě. Tady. Ale jinak přeju všem, ať si užijou dovolenou podle svého, jak chtějí samozřejmě. My jsme takový asi spolu, že preferujeme tu Českou republiku a její krásy, ale pokud si někdo někam vyrazit samozřejmě jinam, tak budíš vám to přáno. Já teda dovolenou mít jako celých 8 let nebudu, no, protože vysílám jeho právě. Protože jedeš pořád rádio, to samozřejmě. Takže vážení přátelé, my si dáme teď s Tomášem Vandasem 4 hodinku přestávky, aby si mohl trochu svlažit hrdlo. Já taky potřebuju. A nemám to tady u sebe rád.
Takže ve 16:45 opět nastišenou, poslechněte si pár pěkných písniček. No a říkám, využijte toho, že budete moci hovořit přímo s Tomášem Vandasem a o 16:45 volejte. To bylo od nás všechno a za 16:15 naslyšenou. Takže vážení přátelé, máme po přestávce. Já tady ještě jednou vítám Tomáše Vandase. Tomáši, vítej a ještě jednou hezký večer a všem posluchačům. Tak vážení, než dám otázku, nebo než přečtu první otázku z SMSky, tak tady mám jednu otázku ze studia. Dneska zažila Praha tréninkový blackout. Já tomu říkám tréninkový, vysvětlíme. Tomáši, co tomu říkáš? No tak hlavně já se přiznám, že já jsem v první chvíli vůbec o ničem nevěděl, já byl v autě. A kamarád mi psal zprávu, jestli mi jde proud, tak jsem nějak jsem si říkal, tyjo, proč by mi nešel proud, jako, nebo co, nebo jak. A pak jsem mu volal a co tím jako bylo myšleno. A najednou mi říká, hele, celá polovina Prahy, pravý břeh, prostě nejde proud a to, tak jsem říkal, tyjo, co se děje. Prostě to jako a pak jsem si to samozřejmě přečetl, ty informace. Ono to asi během 2 hodin snad obnovili, ale snad naposledy takový masivní výpadek byl, říkali někdy v roce 2002 při povodních, ale je to zvláštní, že prostě najednou z ničeho nic, aniž by tady byly nějaké živelné pohromy, něco, tak jsme se tady o tom spolu bavili a ty jsi to docela dobře nazval tréninkový blackout, protože já se obávám, že to není asi něco mimořádného, ale že v budoucnu se to bude opakovat a že musíme být skutečně připraveni na ty možnosti, že ty výpadky proudu budou a budou častější. Oni to vysvětlovali tak, nějaký ten ředitel toho já jméno si nepamatuju samozřejmě, tak to vysvětloval tím, že v té rozvodně, teďka nevím, kde to bylo, na Chodově, ano. Takže došlo k poklesu nějakého plynu, který ano, to kontroluje ano. A tím, že se to odstavilo. Ale mě to víc, co Vladimír, dobře, ale najednou pokles plynu ti způsobí takový obrovský výpadek. A proč tam ten pokles plynu byl? Ano, proč? Jako jaký to byl plyn? Jaká je příčina? Přesně, no. To jsou všechno samozřejmě odpovědi, které neznáme na ty otázky. Přesně tak. Takže uvidíme, ale pořád jsme se o tom bavili i v minulosti, že taková možnost může nastat a že ty blackouty můžou samozřejmě být a já se obávám, že v té naší společnosti to bude něco, na co si budeme muset asi zvykat. Tak a já bych zase, možná, že to je konspirační teorie, ale mně to připadá, že to byl opravdu trénink, co asi teda ti lidi udělají, proto to nechali jenom na asi na 3/4 hodiny. Ano. A když se nic nedělo, no tak... Jo. Samozřejmě je otázka, co by se stalo, kdyby to trvalo třeba den, že jo? Přesně tak. To, jako to nikdo neví ještě, jo? Tam měli hasiči spoustu výjezdů, lidi uvízli. Dokonce metro, které má mít zařízení, vlastní zdroj, že dojede to metro při výpadku elektriky do stanice, ano. Tak jsem četl, že zůstali stát bez proudu někde v tunelech. Což je taky zvláštní. Určitě. Takže... Nějak se mi to nezdá. No, je to všechno divný. Je to všechno divný. Tak, jdeme na otázky, které jste napsali na SMSky. Takže já to teď otvírám a znovu opakuju, telefon je zapnutý. Tak, dobrý večer vám oběma. Chtěla bych se zeptat, jestli může nějaká strana vyvolat, nebo nevím, jak to říct, referendum. Sleduji i Slovensko a tam musí pozbírat 320 000 podpisů od lidí a pak může pan Fico podat žádost o referendum. Existuje u nás taky něco podobného? Děkuji za odpověď, Silvie Sajdlová. PS, dnes opět super host. Děkuju. No, víte, u nás je problém v tom, že samozřejmě referendum je něco, co se u nás nenosí. To je důležité říci. A já se obávám, že otázka referenda prostě není vůbec jednoduchá. Třeba na tom Slovensku, které zmiňujete, tak ano, tam sice se sbírali třeba požadované podpisy na to, aby se konaly předčasné volby nebo referendum, zdali si občané chtějí, ale prezidentka Čaputová to prostě odmítla a požádala o to o vyjádření ústavní soud, který samozřejmě mlčí, takže na jedné straně my tady sice jako máme možnosti sezbírat také hlasy, ale ten zákon prostě to nebere automaticky. To znamená, že ty nějaký podpisy můžeš sesbírat, ale není to o tom, že by automaticky se to referendum vyhlašovalo.
Jinak Tomio Okamura podával od prvního mandátu volebního ještě za Úsvit, podával přes 20 návrhů. Těch návrhů tam bylo hodně, já to vím. Na přijetí zákona o obecném referendu, protože to máme sice v ústavě, ale není tam prováděcí zákon. Vždycky ta koalice, ať už to byla koalice KDU, ČSL, sociální demokracie, nebo Babiš, nebo žádná koalice. Neshodlo se to na těch počtech. Vůbec nechtěli přijmout. Vůbec to ne to. Teďka naposledy to dávali zase nedávno, o tom tady problém hovořil. Tady. Nedali to Tomáši ani na program schůze. Nechtějí referendum. Prostě nechtějí, tady referendum bylo k otázce vstupu do Evropské unie. Jednorázové. A oni se bojí, že kdyby zákon referenda byl přijat, takže to samozřejmě vyvolá snahu lidí změnit tu politiku, která tady je. To znamená, může se vyvolat otázka o setrvání členské republiky v Evropské unii, v NATO. Mohou být další důležité otázky o zahraniční politice, takže to je něco, co si vládnoucí politici prostě nepřejí. A mimochodem v těch návrzích, o kterých ale to byly třeba jakoby vládní návrhy, nebo tak se okamžitě objevovala jakoby věc, že to sezbírání těch požadovaných podpisů, někde se objevilo 100 tisíc, 250, 300, takže stejně by finální rozhodnutí měl parlament, poslanecká sněmovna. Takhle, pokud by se přijal zákon o obecně platném referendu, tak když by získali těch stanovený počet hlasů, tak by ten parlament to musel zprojednávat. Ano, ale víš co, Vladimír, že oni tam si ještě chtěli dávat případně tu pojistku, že by stejně to finální rozhodnutí zdali ano, to referendum, i když ty podpisy se sbíráš, takže zdali by se to vyhlásilo. To je nesmysl prostě. Je to nesmysl. Navíc tam dával návrh tehdejší senátor Dinsbier, mladší. Ano. A ten návrh toho referenda, ten byl asi takový, že tam bylo zakázáno všechno, co by ty lidi zajímalo, takže by mohli... Nesměli by hlasovat o Evropské unii, o NATO, o našich mezinárodních smlouvách. Takže by to bylo takové hlasování, zdali si můžeme na zahradě nechat pampelišky. Nebo jestli dovolíme, aby v létě bylo teplo a v zimě zima. No, asi tak. No. Tak. Takže nechtějí to, jsme jeden z mála států v Evropě a v Evropské unii, který nemá přijatý zákon o obecném referendu. Jsme jediný, snad jediný, já tedy jsem jistý, ale myslím, že jediný. Tak zdravím, pánové. Dnešní debata super. K bezhotovostnímu placení, jak vyškolili kamionáky v Kanadě, tam blokovali účty. Jinak k té vládní žumpě, proč nezasáhne prezident, může to celé rozpustit, je taky nějaký bojácný. Takže, Tomáši? No, rozpustit to nemůže, to prostě to jako takové pravomoci prezident bohužel nemá, byť my jsme to někdy uvítali, ale rozpustit to můžeme my, že budeme volit jinak, no, to můžeme rozpustit tu sebranku, která tam je, nebo že půjdeme do ulic v tom počtu, jak jsme se o tom bavili, že až bude milion lidí v ulicích a budou blokovat Prahu, no tak potom to třeba s nimi pohne, ale samozřejmě rozpustit je musíme jedině my tím, že budeme volit jinak a že neumožníme těm kolaborantům, kteří tam dneska jsou, aby si s námi dělali, co chtějí. Tak úzus takový byl, že prezident může odvolat premiéra. A měli jsme tady, říkám, byl to úzus, teda dohoda nepsaná, že když padne premiér, padne vláda. No. Ale ono to už v minulosti neplatilo. Vzpomeňme si, že byl premiérem Špidla, byl naprosto neschopný, takže ho odvolali, ale hned nastoupil Křišťálově čistý Gross. Ano, přesně tak. Jo. Pak ho taky dali pryč. Pak Křišťálově čistý Gross nebyl, už byl špinavý, tak šel místo něj Paroubek. Ano. Takže ani toto už tady neplatí. Ano. A co se týče Tomáši, co říkáš, že tady píše posluchač, že je nějaký bojácný. Jak se stavíš k jednání prezidenta Zemana? Já musím říct, že prezident Zeman podle mě se v posledních měsících hodně vzdálil svým voličům, kteří mu umožnili zvolení. To je můj takový, pohled, protože pokud si vezmu jeho vyhlášení
i v otázce toho očkování, kdy on byl pro povinné očkování, prosazoval zákonem povinné očkování proti covidu, kdy prostě zcela podle mě ztratil pojem o realitě. Nevím, nakolik je to vyvoláno i jeho zdravotním stavem, který nebyl samozřejmě dobrý vůbec koncem roku, kdy byl doslova kritický a asi není dobrý ani dneska, byť je tedy samozřejmě trošku lepší kondici, než byl třeba ještě před půl rokem, ale já si myslím, že už to není prezident těch lidí, kteří ho zvolili na ten hrad. A můj určitě ne. A myslím si, že prezident Zeman prostě je dneska v situaci, kdy je hlavně podle mě pod vlivem svých poradců a nejbližších spolupracovníků a prostě určitě hodně se vzdál lidem. To je můj takový prostě... Tomáši, a nezdá se ti, že on by teďka, když je tam poslední příštětě roku, takže by se mohl na všechno vykašlat, už nemůže být zvolen a mohl by si dělat teda opravdu to, co vždycky hlásal. A teď je otázka Vladimíre, ale teda, proč je takový, to je jedna věc, ale hlavně, jak říkáš, že by mohl dělat to, co vždycky hlásal, ale je otázka, jestli on to chtěl dělat. Rozumíš, jako jaké je skutečně to jeho nitro? Jaké jsou jeho skutečně? Teď se v tom těžko orientuješ, protože samozřejmě Miloše Zemana známe a považovali jsme ho za prvé za brilantního řečníka, argumentátora a on prostě byl mistrem bonmotů a uměl se dobře vyjadřovat a uměl dobře vždy rychle a vtipně i zareagovat na některé věci. Dneska je to samozřejmě člověk, který je podle mě osamocen na tom hradě, vzdálen politické realitě i politickým spolupracovníkům i oponentům a dneska je to člověk, podle mě, který už opravdu v té funkci dožívá. Nezdá se ti taky, že to, co jak se chová prezident Zeman teďka v poslední době, právě protože končí, že si jakoby tu pětikolku chce koupit tím, že jde ve všem na ruku, aby tam po jeho skončení mandátu jeho spolupracovníci, protože on sám nemůže být stíhán, má doživotní imunitu, aby jeho spolupracovníci nestáli před soudem, protože se tam dělali svinstva, co si budeme povídat. Těžko samozřejmě říct. Já si myslím, že určitě mu nepomohlo ani to, že dával milost teďkon okamžitě tomu odsouzenému řediteli Lán. To si myslím, že bylo taky úplně mimo realitu a otázka je taky, proč tak najednou učinil. Taky podle mě to nebylo rozhodnutí z jeho hlavy a myslím si, že bylo učiněno hlavně na základě doporučení nebo spíš tlaku třeba jeho nejbližších spolupracovníků. Takže to jsou všechno kroky, které samozřejmě na jednu stranu říkají, že ten člověk prostě se za poslední a řekl bych hlavně asi poslední dva roky, to, tak si myslím, že ta změna je velice patrná. On dokonce by uvažuje o tom, že dá nejvyšší české vyznamenání Řád bílého lva prezidentu cizí země. To, Vladimíre, to jsou přesně věci, se kterými se nemůžeš totožnit. No právě. Nebo uvažuje, že by vyznamenal bratry Mašíny. To je pro mě naprosto nepřijatelné. Proto říkám, je to dneska člověk, který se naprosto vzdálil svým voličům. Tak jdeme na další otázku. Další. Kandidát mainstreamu a vlády bude paní Nerudová. Nemyslím si, byť paní Nerudová oznámila kandidaturu včera, tuším. Nicméně její slova o tom, já vám svoje sponzory neprozradím, najděte si je, nebo novináři, ať si je najdou, tak to moc o transparentním financování této osoby nevypovídá. Takže nevím, samozřejmě je to taková ta vidina dosáhnout třeba pozice a dostat se na funkci jako prezidentka Čaputová na Slovensku a být něco takovou třeba osobou, ale jako nemyslím si, že ona bude tou kandidátkou vládní koalice. Já ještě musíme zapomínat, že pokud nebude změněn volební zákon, jak o tom volá třeba Marek Benda, aby se zrušil ten podle něj nefunkční zákon o přímé volbě,
Je to zajímavé, že těm politikům, kteří to teďka chtějí zrušit, takže nevadí, že hlasem nezodpovědných voličů se dostali do sněmovny a klizu, ale vadí jim, že titíž voliči ano, volej prezidenta. Ano, to je divný. Ano. Jo? Takže pokud to nezmění, tak ta paní nemá šanci, si myslím. Já si myslím, že určitě ne. Byla by to další tragédie, protože dneska už, když se píšu se slovenskými posluchači nebo s hosty, ano. Tak už většina Slováků lituje a pláče krvavý slzy, že Čaputovou zvolili. Tak. Dobrý večer, pan Kapal. Díky za vaši práci. Kandidátka na prezidentku řekla, že vyznamená Rychetského, pokud vyhraje. To nemůžeme dopustit. Jitka východních Čechy. A ještě doplňují, ta kandidátka, co by vyznamenala Rychetského, je Nerudová z Brna. Hmm. No samozřejmě, no, tak, ona je... Ne, víš co, to jsou všechny takové ty propojené nádoby. No. Rychetský, víme, komu slouží, prostě to je... Proč to udělal? Takže já se vůbec nedivím, že tato paní ho samozřejmě by vyznamenávala, co by prezidentka. Takže já myslím, že je zbytečný to víc komentovat, jo? To je naprosto jasný. Ona to může říkat, ale lid by to nikdy, jako národ by to určitě nepřijal, za prvé a za druhý. Já znova opakuju, Tomáši, jestli bude zachována přímá volba prezidenta, tak nemá tady to. Ne, určitě ne. Dobrý den, pane Gandas. Pokud by kandidoval na post prezidenta zpěvák Tomáš Ortel, podpořil byste jej? Děkuji za odpověď. Ladislava z Brna. Tak je to zajímavá otázka, ale já myslím, že Tomáš Ortel takový ambice nemá. Já myslím, že on se věnuje hlavně muzice a skládání a koncertování, v čemž je dobrý, přímo podle mě vynikající, ale myslím si, že určitě v tomto směru on takhle neuvažuje. Na druhou stranu Tomáš Ortel ze začátku, když jsme si s ním povídali, tak on se do politiky moc aktivně nezapojoval. Teď už to vidí, že to už opravdu je tak špatné, že se do toho zapojuje. Já myslím, že je dobře, my jsme spolu třeba byli v lednu v Plzni na akci, která byla proti pandemickému zákonu, takže na náměstí on tam byl a bavili jsme se, já tam měl taky projev, takže je fajn. A je dobře, takhle, je určitě dobře, že pochopil, že člověk nemůže stát mimo politiku, ano. Protože politika je dneska všechno. Politika je ceny energií, rohlíků, prostě to je dneska všechno politika, takže je fajn, že takhle Tomáš se prezentuje, že do toho jde, ale určitě si myslím, že takové ambice zatím tedy podle mě na prezidenta. Ale otázka od Ladislavy zněla, jestli by si ho podpořil. No tak já bych ho podpořil, samozřejmě určitě, jako to bez pochyby. Tomáš je správný kluk, já bych podpořil taky, ale on říká, nemá ambice vůbec na politiku. Ne, on dělá dobře to, co dělá, a zapať mám, že to dělá. Jo, určitě. Tak jdeme dál. Dobrý večer, dobrá diskuze s řadou trefných hodnocení, ale pane Kapale, až vám všemi deseti vždy fandím, tak soudím, že Sofína volba je trochu nepřiměřené srovnání. O tolik přeci s těmi kašpary nejde. Moje favoritka je asi z hlediska profesionálních i současných lidských kvalit paní Vitásková. Přeci jenom před těmi sprostými obviněními svůj kredit obhájila. Pravda také je, že i když i mě pan generál Blaško namíchnul, byl bych nakloněn i jemu. Kus správného chlapa přece v něm určitě je. Pane Vandas, co říkáte na vyjádření šéfa Pfizeru o tabletách s mikročipem? Není to už na poklepání na čelo? Pěkný zbytek večera. PS, jo, a Verich je věčný. Děkuji, Marian K. ze Střední Moravy. Takhle, já myslím, že co se týká té prezidentské volby, tak to jsme probrali asi obšírně docela dost. Já myslím, že takhle, každý má nějakého svého favorita, kterého podporuje nebo kterému fandí. Teď je otázka, kdo skutečně je schopen reálně se té prezidentské volby zúčastnit. Pokud by z toho byl vygenerován i třeba na základě nějakých jednání, o kterých si ty Vladimír hovořil, nějaký národní kandidát s národními principy, názory, tak určitě by to bylo fajn a dobře. Teď už je zbytečné spekulovat, jestli to bude zatím ten či oné, nebo fandím tomu či onomu. Dobře, to je každého věc. Co se týká to vyjádření šéfa Pfizeru, já se přiznám, že jsem ho nezaregistroval. Takže nevím, jestli mají mít nějaké tablety, mikročipy nebo něco takového, takže se omlouvám, ale nemohu takto úplně reagovat na toto. Co se týká na poklepání na čelo je daleko víc věcí v dnešní době. A ten Pfizer taky. A Pfizer samozřejmě taky, ale hlavně si říkám, že prostě se nám obecně vytrácí ten
normální svět, ty tradiční principy, ty tradiční hodnoty. Já si teď udělám takovou trošku malinkou reklamu, já jsem dneska Vladimírovi přines svoji třetí knihu Zakázaná tsunami a tam si myslím, že jsou velice dobře moje popsané články od 90. let až po současnost, které právě třeba mnohdy upozorňují na tu ztrátu toho zdravého selského uvažování, na tu ztrátu toho tradičního světa. Pokud máte o ní zájem, můžete si o ní napsat na kniha@tomasvandas.cz. Samozřejmě budu rád, je to měsíc stará kniha, čerstvá záležitost. A jinak jsem třeba rád, když už se bavíme o tom normálním světě, mě třeba potěšilo, asi taky sleduješ, paní Daniela Kovářová, bývalá ministryně, kandiduje do Senátu. A to je třeba žena, kterou já bych si dovedl v tom Senátu představit, protože... Taky jako, byla neoblíbená. Byla, a víš co, jako já čtu její názory a ona kandiduje se slem Zachraňme normální svět a je velice aktivní na Plzeňsku, kde kandiduje. A to takové lidi je potřeba podporovat prostě všech. A je jedno, jestli je nezávislá, nebo má tu čo, prostě takovou stranickou. A pokud má takové názory, tak je to fajn, tak je to dobře. Takže já bych si přál, aby nás takových víc bylo samozřejmě pořád, aby jsme bojovali. No, do Senátu by bylo potřeba udělat změnu, protože no tak, to je neskutečná sbírka. Senát samozřejmě, já pořád říkám, že to je sbírka 1,80 usínajících mrtvol, ale kdyby tam byla výjimka 1, 2, 3... Zatím jsou tam dvě. Vím. Jaroslav Doubová a paní senátorka Dernerová. A kdyby tam byla další taková bojovnice za normální svět a za normální tradiční hodnoty, tak by to bylo fajn. Je to tak, ale nejlepší by bylo, kdyby se Senát rozpustil a zrušil. Ano. Protože je naprosto, naprosto k ničemu. Tak jinak z té tablety k tomu mikročipu, oni totiž ty tablety by ti měli hlídat, ten mikročip by měl říkat nějaký centrále, že už máš málo protilátek a že už by si potřeboval další, dávčičku. Tak. Jasně, aha, asi tak, jasně. Takže nic takového nehrozí. Tak, dobrý večer, vážení. Česká republika dramaticky diskriminuje vlastní občany. Migranti nemusí mít například povinné pojištění vozidla, STK, zaplacené parkování, kde místní platit musí a to dále. Například vozidlo může migrant v České republice provozovat v rozporu s platnými zákony a bez postihu. Vítal bych nějakou širší iniciativu na stejné úlevy pro české občany nebo hromadné žaloby proti státu za diskriminaci. Nevíte o vzniku nechystáte takovou iniciativu? Děkuji, Jirka z Pardubic. To je docela zajímavý názor, k tomu se trošičku budeme vyjadřovat. Ještě máme čas. Takhle, samozřejmě to, že vlastní občani jsou dneska diskriminováni vládou, no tak já myslím, že o tom není potřeba pochyb. Protože skutečně, jak už bylo i z té SMS zprávy řečeno, ten výčet výhod pro cizí je neskutečný. Oni mají dneska vlastně dopravu zdarma, oni mají, dostávají finanční příspěvky, dostávají veškeré bonusy, když si založí účet v bance, dostávají prostě neskutečně množství výhod oproti českým občanům. Takže to je něco, co je špatně. Já vždycky říkám a říkal jsem, že prioritu musí mít český občan. Pokud stát je tak bohatý, že si může dovolit dotovat cizí, no tak fajn, ať to dělá, ale my bohatí rozhodně nejsme, my ty finance nemáme ani pro vlastní občany a přece není možné, abychom posílali peníze někam na Ukrajinu nebo pro cizí migranty a pro vlastní lidi, třeba nemocné děti, sbírali plastová víčka. To je prostě špatně. Takže já toto odmítám, samozřejmě byl bych rád, aby i lidé a politické strany a spolky projevily větší samozřejmě rozhodnost v tomto směru, ale zase tady pořád narážíme na ten zkostnatělý systém, soudní systém, policejní mašinérie, mainstream, média. Prostě je to něco, s čím musíme bojovat a my jakmile se ozveme, a to třeba se ozve Svobodné rádio, ozve se třeba DSS, Vandas, okamžitě nejenom, že máme tu nálepku těch dezinformátorů, extremistů, neonacistů, ale současně čelíme ještě tlaku policie a celého toho systému, takže to vůbec není jednoduché a teď je potřeba, aby nás takových lidí bylo co nejvíce, samozřejmě. Jinak tady k tomu, co píše Jirka z Pardubic, tak já o tom
promluvím nějak 7. června nebo 11. června. Teďka začátkem, první polovině června by tady měl být u mě Tomio Okamura, takže já s ním o tom promluvím, jestli by to nestálo za to, protože je to do nebe volající. Když už dneska pan ministr vnitra Rakušan Tomáši přiznal, že se musí udělat konečně nějaké opatření na hranicích, aby se zamezilo v dotační turistice. Jasně. Protože se nezdělí... To na to přišlo brzo. No. Já to vidím u nás, jako v okolí mého bydliště, tam parkují luxusní vozy s ukrajinskou luxusní, značkou, ano. Které parkují zadarmo. My všichni si tam musíme platit, že jo, parkovací zóny, a oni parkují prostě zadarmo, mají všechno zadarmo. Tak to je prostě blbě. To je prostě blbě tohleto. Takže pokud my kašleme, jako vláda kašle na vlastní občany, no tak je potřeba s tím něco dělat. Ale ne, že budu nadávat u televize a říkat si, no jo, no tak ono, něco jim musíme, musíme se nějak uskrovnit a obětovat a musíme si stáhnout ten stupeň toho tepla, aby jsme to tomu Putinovi nandali a musíme prostě, no, takový, no prostě to si ťukáš na čelo, že jo, když tohle to někdo řekne. Jo. Takže pokud by se toto přeneslo na poslaneckou sněmovnu, na půdu parlamentu, jo, tak je to určitě dobře. Takže... Zkusím o tom promluvit. Nicméně, třeba pražská městská policie, jsou to takový frajeři, že dají pokutu invalidovi, který zastaví podle zákona, tam může zastavit. Jasně. I na přechodu třeba. Co se stalo nám. Ano. A než aby jsme se s nima hádali, tak jsme ty, já nevím, těch 500 zaplatili. Ale na druhou stranu prý nemají páky na to, když stojí ty ukrajinské auta na těch modrých zónách bez toho, když tam nemají právo stát. Protože prý nemají žádný zákon. Do paroma, jak to, že můžou odtahovat české auta? Protože oni ti řeknou, že vlastně vlastníci ukrajinských aut, že jsou nedohledatelní, protože nejsou v registru Evropské unie. Proto jim nedávají pokutu. Takže... Ale ty auta tam stojí, tak je můžou odtáhnout. No, to je, jenomže to je zase ten dvojí metr. Ty když to uděláš, tak tě odtáhnou a nikdo se s tebou nebude bavit. Tak, ano. Prostě tady prostě máš auto s ukrajinskou značkou, takže prostě nikdo... Nedotknutelný. Nedotknutelný, ano. A nikdo nechce mít problémy s těch, tak si říkal, co já je tady nechám stát. A pak mě bude někdo říkat, proč jsem to dělal a proč jsem byl tak aktivní a proč jsem odtahoval to auto. Tak já radši budu mít klid a budu prostě... Se koukat na druhou stranu. Se koukat na druhou stranu, jak je hezky tak, a to, takže prostě je. Bohužel. No, to je. Je to opravdu, oni proto jsou nazýváni teďka a nenávidění SPD, protože SPD na to poukazuje, že by se mělo přesně to, co říkáš ty, nejdříve koukat na české lidi. Přesně. A teprve ten zbytek můžeme poskytnout někomu jinému. Ale ne, aby z nás dělali otroky. Hlavně jsem koukal na sociálních sítích, se hodně fanaticky vyjadřuje i ministr zdravotnictví Válek. Ten tam prostě úplně brojí za tu podporu té Ukrajině a místo toho, aby se věnoval skutečným problémům v rezortu, tak prostě neustále komentuje, že někdo má extremistický výrok a jaká je to xenofobie v tom parlamentu a oni to musí poslouchat a prostě no takovýhle no, neskutečné věci. No, já jsem už četl jeho jméno trochu upravené a já myslím, že to sedělo jako díra na hrnci. Ur Válek. No, tak to, ano, asi tak. No. Protože on se tak chová. Jo. Přesně jo. Tak. Jo, ta jedna s těma migrantama je problém. Navíc přišel mi mail od našeho posluchače, který si dal tu práci, že poznamenal všechna čísla, ta ukrajinská, a zjistil, že ty všechno to jsou luxusní auta. Ano. Já jsem nejhorší auto, který jsem zaregistroval v Praze, to bylo ve středu, když tady byl, včera tady byl, nebo kdy to tady byl profesor Krejčí, v úterý. Tak to byl Volkswagen Golf. Jinak to byl nejhorší auto, který jsem viděl. Mercedesy, Audiny, SUVčka, Lexus. Jo, opravdu. A den si dal práci, že nenašel v Popraze to, co viděl, číslo vozidla, které by bylo v území, kde se bojuje. Jasně, nerozumím. Takže je to... A co se týče tato iniciativa, já to zkusím nějak rozvířit. Na to. Tak tady
Tady to je to, podíváme se na další. Žádám, zdravě žádám, zdravím vás oba. S partnerem jsme se očkovat nenechali a covid jsme nedostali. Zatímco mnozí očkovaní ano. Tato zločinecká vláda nás okrádá a zatahuje do války. Ale jak se jí zbavit a potrestat? Kdybych svolávala demonstrace, každý by se mi vysmál. Chtělo by to známou autoritu a demonstraci nejen v Praze. Moc zdravím a snad se to obrátí k lepšímu, na každou svini se někde vaří voda. Píše Blanka T. z Brna. No, já si myslím, že třeba v tom lednu a v únoru, když probíhaly demonstrace proti tomu pandemickému zákonu, tak skutečně se docela povedlo dát dohromady více stran, spolků a začalo to už 17. listopadem loňského roku, kde jsme skutečně spolupracovali a tady patří i velký dík tomu hnutí PS, jako myslím si, že to byla fakt od nich dobrá práce a my třeba jsme si vzali jako dělnická strana sociální spravedlnosti, tak jsme organizovali pod jejich jako tak a vzali jsme si organizaci třeba, měl jsem meeting v Hradci Králové, v Litoměřicích a v Mělníku a jako bylo to dobrý, že jsme opravdu tu aktivitu rozšířili nejenom mimo Prahu, ale i do těch menších okresních a krajských měst. A myslím si, že fakt to bylo vidět a slyšet. Tady by bylo potřeba, aby se něco takového začalo konat a dít i v rámci té současné situace, já mám na mysli hlavně té cenové politiky, energií, potravin a toho všeho, ale teď je otázka, jestli právě, jak říkám, lidé se trošku nadechli po tom covidovém terorismu, který tady byl a vlastně teď jakoby se snaží trošku, když to řeknu, žít nebo já nevím, nebo užívat si nebo a já mám a pořád tady nevidím prostě tu úplně nespokojenost, která by vygradovala právě k takovým protestům, o kterých jsme se bavili třeba v rámci toho pandemického zákona. Takže já myslím, že to hlavní přijde, ale zase pokud to přijde, tak je opravdu potřeba, aby jsme se do toho zapojili všichni. A nejenom politici opoziční, ale hlavně i občané, aby to podpořili, protože to se dotýká nás všech. A pokud my budeme mlčet jako lidi, a budeme se tvářit, že se nás to netýká, že tím nějak proplujeme, no tak to je špatně, protože můžeme proplouvat nějakou chvíli, můžeme tím kličkovat, můžeme nějakou dobu přežívat a nakonec to dopadne tak, že se potopíme všichni. Ano. Byl tady Petr Žantovský, kterým jsme se bavili o cenzuře a taky lidi neprotestujou a jsou cenzurovaný i na sociálních sítích. Ano. A on právě říkal, že je velká chyba, že lidi neznají historii. No, protože by si měli vzpomenout na Martinice a Slavatu. Jako přesně... Tedy defenestraci. Přesně, ale jak říkáš o té historii, to je přesně ono. My, pokud si neuvědomujeme, historie se často opakuje a já si myslím, že prostě pokud my budeme mlčet, no tak dopadneme opravdu špatně. A je potřeba teda, abychom se spojili, abychom šli do toho společně na těch různých akcích a já doufám, že se to povede. Tak tady se Blanka T. z Brna ptala, jak potrestat, no. Jak se jich zbavit a jak je potrestat. Jak se jich zbavit? No, zbavíš se jich tak, že je nezvolíš, to je jedna věc. A když teprve budeš mít skutečně nezávislou vládu a budeš mít justici, která bude dodržovat a postupovat podle nepolitického zadání a podle skutečné spravedlnosti, no tak potom logicky musí dojít k tomu, že ti, kteří tady prováděli kroky a jednali v rozporu se zájmy státu... A zákony taky zákony dokonce. Porušovali zákony, protože teď... to je přesně ono. Stačí se vzpomenout na, jak ministr zdravotnictví Arenberger vydával jednu vyhlášku za druhou, kterou soud pak schodil ze stolu a on ji vydal znova. No tak ten člověk... A dělal si z toho legraci. Ano, a dělal si z toho, no než se rozhodne, tak ono zase bude platit. No, takže oni vědomě porušovali zákony, no za to by měl být takový člověk jednoznačně potrestán. Já si myslím, pro paní Blanku T., že pokud se změní tady vláda ve vládu prolidovou, pronárodní, pro českou,
tak to je první krok. Pak by se muselo změnit z gruntu prohnilá justice. Přesně tak. A vedení policie. A to ne samozřejmě... tím jednotlivý kluci, ne, ale vedení. Vedení samozřejmě. Politické, protože, vedení. Protože takhle určitě řada řadových policistů uvažuje jako my a jsou naštvaní stejně jako my, že jo, prostě, a já vím, když jsme my měli nějaké akce, kde jsme šli do ulic a bránili jsme prostě slušné občany proti těm nepřizpůsobivým, tak řada těch obyčejných řadových policistů prostě jako by šla nejradši s náma, ale samozřejmě to vedení policie, které postupovalo na základě politických zadání, no tak to je potřeba očistit. Protože já to viděl u té policejní rady podplukovnice z toho úřadu pro odhalování organizovaného zločinu, jak z ní čišela snaha, mě udělat nějak. Ano, jo? Ano, věřím. Přitom je to obvinění Tomáši, za prvé skoro 2 roky starý, a za druhý o Katyni, kde jsme hovořili o faktech. Ne. Nikdo nespochybnil ty oběti, nikdo je nedehonestoval, jenom jsme se dohadovali o faktech, která hovořila o tom, že tam byli jiní viníci pravděpodobně. A to stačilo. Ano. Tak Vladimíre, v současné demokracii v uvozovkách stačí velice málo. Ty jsi to nakonec... Jako já byl odsouzen za zakázaná tsunami, jako za imigrační vlnu tsunami. Konec konců je to v té knížce, tam je to přesně napsáno. Ano, jenom za tohle torčení v Brně to tenkrát bylo, jestli se nemýlím. V roce 2009 na mítinku na 1. máje, když jsem řekl, že naši zemi zaplavuje imigrační vlna tsunami. A za to jsem dostal prostě trest. Ano. Takže ano. Já myslím, že to je naprosto jasné, proč oni to dělají. No, chtějí nás zastrašit. Přesně tak. Ale taky chtějí nás za prvé zastrašit a za druhý vydindat z peněz. Samozřejmě, protože to stojí, potřebuješ advokáta. Advokáta, ty nejsou lacení, že jo? Takže jenomže, víš, já ti řeknu asi takhle, Tomáši. Takže tady na tu otázku Blance... Jedině změna režimu, zkrátka změna vlády, jinak se tady nic nestane. Ale nebudu to zdržovat, máme tady další otázek, jdeme dál. Dobrý večer, bohužel začátek jsem neslyšela. Pokud jste o tom nemluvili, zajímalo by mě, jak pan Tomáš vidí podzim, budou z nás zase izolovat Pálková ze Zlínu. Bavili. Bavili jsme se o tom a vidíme to bohužel špatně. Vidíme to, ano, přesně tak. Zítra ve 3.6. by měla být ve 13 hodin demonstrace na Letné. Víte o tom něco? Ptá se Petr, já ne. Něco jsem zaregistroval, ale přiznám se, že vůbec nevím, kdo to organizuje. Taky nevím o tom ani, že to tam koná. Jako vím, že něco je na Letné. A nejsou ale... to náhodou chvilkaři? Ne, to ne. Ale zase v pátek na Letné ve 13 hodin. To pokud chceš zorganizovat, aby tam dojelo co nejvíc lidí, tak musí být víkend. To musí prostě být čas, který vyhovuje těm lidem, aby se tam dostavili. Jako v 1 hodinu na Letné v Praze, to je prostě ten nesmysl. Je nesmysl. Já o tom teda vůbec nevím, ke mi se to nedoneslo. Ten další. Dovolte ještě k autům migrantů. Já jsem pro pomoc. Máme s dítětem v náručí a igelitkou. Já jsem pro pomoc mámě, tady nejsou interpunkce. Rozumím, jasně. Mámě s dítětem v náručí a igelitkou. Sám se snažím, ale když mi na místě za domem, kde musím mít zaplacenou kartu a ještě extra povolenku z radnice, stojí ukrajinské Pajero za nejméně 1 000 000, štve mě to hodně. Když to stát nebude řešit, vyzval bych, vypouštějte jim kola. Třeba se to té bandě fialového hnusu donese, píše Jirka Spardovic. Já myslím, že se jim to asi nedonese, ale zase... Ale aspoň by těm Ukrajincům se ukázalo, že tam nemají co dělat, sakra. Tady zase přesně jsme u toho. Tady, ano, určitě máme, a jsme normální lidi a určitě nám není lhostejné, když někde utíká nějaká žena s dítětem a nemá nic, má prostě tašku. Samozřejmě pomohl bych jim taky. Jako o tom se přece ale nebavíme. My se bavíme
o té dotační turistice migrační, která tady je, že sem prostě někdo přijede, nafasuje dávky, na Velikonoce zase jede hezky domů, že jo, v klidu, a pak se sem zase vrátí a spokojeně tady prostě čerpá všechno, co my jako blbci jako dáváme, my daňoví poplatníci to platíme, že jo, samozřejmě všichni. A to mě štve, to asi myslím, na tom se přece všichni shodneme, takže já říkám, pokud máme pomáhat, no tak ta pomoc nemůže být zase na úkor většiny našich občanů, to je prostě špatně. Tady píše Petr z Norska, zdravím, pokud víte, co byl Calhounův experiment, tak víte, proč se lidi nebrání, je to tak. No jasně. Je to tak. Máme tady telefonát, říkám telefonát, který přišel těsně před koncem. Tak, ho vemu. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady Eva Svobodová. Dobrý večer. Já jenom chci říct, to je můj možná blbej názor. Jako, kdyby tohleto všechno skončilo, tak možná, že by se dalo takhle. Jako, kdyby všichni policajti a vojáci, že by šli všichni proti tady tomuhle tomu, že by se tomu dalo zabránit a že by jsme se zachránili. To je můj blbej názor. Jako. Jenomže, paní Svoboda, tomu se nikdy nedopracujeme, aby ozbrojená složka šla proti vládě, když ta vláda je platí a platí je čím dál tím víc právě proto, aby se toto nestalo. No tak to bohužel teda jsme... Ano. Máme to v rukou jedině při volbách a my jsme si tu největší šanci, Tomáši, prohráli v říjnu loňského roku. Přesně tak. Protože jestliže udělají korespondenční hlasování, tak už to vyhrají vždycky. Tak je to v háji. No. Ano. Tak jo, nepotěšili jsme. Jo, tak jenom to jsem si myslela, že... Řeknu, no. Jo, děkujeme, hezký večer. Děkujeme, moc, hezký večer. No, zdravím vás, jo, děkuji vám. Tak my půjdeme na dalším SMS-ku. Tak máme tady další telefonát, tak já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, Pavel z Rošťovského Týna. Já mám na vás dotaz. Co si myslíte, že nastane, nebo jak to bude vypadat, až v Polsku, nebo když v Polsku od 1. července přestanou dávat dávky. Myslíte se, že začne hromadný úprk Ukrajinců zpět do Ukrajinu, anebo se přesunou k nám do Čech? Tak, já myslím, že B je správně. Já se obávám, že bohužel to bude asi taky to B. Ale uvidíme, samozřejmě nebudeme předjímat, nicméně tady je potřeba, abychom my byli myšleno vláda, samozřejmě v tomto směru úplně jednoznačně proti jakýmkoliv dávkám, proti jakýmkoliv zvýhodňování a dotování někoho prostě, kdo to nepotřebuje. Takže pokud se to nestane, tak tam, kde to přestanou dávat, tak ti lidé se samozřejmě přesunou zase na jiné místo, kde ještě ty dávky dávají. Přesně tak. Děkuji. Prosím. Máte zač. Nashledanou. Nashledanou. Já se toho taky bojím. Bohužel, tak. No. Dobrý večer všem. Zdravím vás, pánové. Myslím, že volby prezidenta České republiky jsou důležité nejména pro Evropskou unii. Neméně pro Evropskou unii, abychom konečně byli poslušní. Takže můžeme opět čekat náhlou změnu volebního zákona a kandidaturu cizí ženské. Je třeba hlídat termíny pro povolení změn. Najít kandidátku na prezidentku chytrou, hezkou, byť neskušenou a nedovolit korespondenční volby. Překvapení je možné. Co vy na to? Děkuji, Ema. Tak, my jsme se o tom bavili docela dneska obšírně. Samozřejmě určitě pro Evropskou unii důležité, jakého bude mít Česká republika prezidenta nebo prezidentku. To si myslím, že je naprosto jasné a pro Brusel klíčové. Proto také dělají všechno možné, aby tam měli někoho, kdo jim prostě bude plnit veškeré nařízení a příkazy. Takže
Uvidíme, myslím si, že korespondenční volba ještě v těchto prezidentských volbách nebude. To se asi nestihnou. To už nestihnou projednat, to určitě ne, takže budeme ještě volit standardně. A jestli hledat někoho neskušeného nebo hezkou ženu, víte, ono to není o tvářích. Jako. Tvář je fajn, jako super, dobře se na ní dívá, ale podle mého názoru by měly rozhodovat názory. Názory, zkušenosti, co ten člověk má za sebou, čím si prošel a zdali je to člověk, kterému jde především o národ, o vlastní zemi, o jeho občany. A to si myslím, že musí být naprostá priorita při tom rozhodování, koho budeme volit. A ještě jedna věc, podívejte se do Evropy, kde vládnou ženy, jak ty státy vypadají, co se týče migrace. Norsko, Finsko, Švédsko. Ten sever je... Všude vládnou ženy, mladé ženy. A ty státy jsou takové, že třeba Švédsko je stát, ze kterého trvale nejvíc emigruje rodilých Švédů. Podívejte se na Evropskou komisi. Kdo nejvíce škodí? Ženský. Já nejsem proti ženským, já je mám rád, ale řekněte mi, Tomáši, úplně naposledy, jestli znáš jednu jedinou političku, která by byla opravdu výborná, tak jako jsou někteří politici, kteří třeba jako Orbán. No tak političku znám, jako která by byla výborná, ale není ve vládní nebo premiérské funkci. To není, ale dovedl by si představit Marine Le Pen ve Francii třeba. To si myslím, že by byla dobrá volba. Konec konců její podpora vůbec není malá. Ukázaly to i ty prezidentské volby ve Francii, byť neuspěla. Nezvítězila. Ale, nesměla vyhrát. No samozřejmě, že nesměla vyhrát, ano. Ale to je třeba žena... Ale ano, máš pravdu, Marine Le Pen. To na si to myslím, jsem zapomněl. To si myslím, že je třeba žena, která opravdu dlouhodobě ukazuje, že jde o národ, o Francouze, ty názory nemění. Takže pokud by takové ženy byly ve vládních funkcích, tak jenom dobře. A já říkám, ženy, muži, to je jedno, hlavně, aby to bylo pro národ, aby jsme bojovali za to, co je nám drahé a vzácné. Já to říkám taky, ale navíc já mám opravdu ze zkušenosti, co víme. Jasně, rozumím. Tam, kde je ženská, Lejnová, Jourová, ta Del Conte, jo, to je, já z toho mám strach zkrátka. Já bych si představoval, Tomáši, úplně na závěr, proto jsem volil prezidenta Zemana, ale při druhé volbě jsem říkal se skřípotem zubů, jo. Ano, to ale tak bych si představoval člověka, jako byl už neboštík, bohužel, Zdeněk Mahler. Moudrý, vzdělaný, ano. Jo, který by stál za svými názory. To je proto říkám, je to osobnost. To musí být prostě člověk, jak říkáš, má názory, zkušenosti, něčím si prošel a je to člověk, kterému záleží na národě a na zemi. Jak může kandidovat na prezidenta člověk, který nebyl nikdy v žádné politické funkci? No. Naprosto nechápu. Ne. A nechápu lidi, kteří takového člověka, třeba Čaputovou na Slovensku, potom volili jenom proto, že ji viděli všude na billboardech. To vytáhli někde ze skládky. A No, bohužel, no. Takže ale šátor... neberte to, prosím vás, jako nic proti ženám. Ne, nic proti ženám. My se shodneme, že ženy máme rádi, samozřejmě. A určitě, jak říkám, myslím si, že bude ještě určitě prostor v budoucnu to zase probrat se. No, uvidíme. Takže, vážení přátelé, už to přetahujeme, takže Tomáši, děkuji, že jsi si udělal na nás čas. Rád velice a děkuji za pozvání. Zase jsme si docela příjemně popovídali a probrali jsme některá vážná témata. Vážení přátelé, já se s vámi loučím a tentokrát, i když je čtvrtek, se neloučím až do neděle, jak je obvyklé, ale zítra v 19 hodin máme společný pořad se Zdeňkem Chytrou a budeme se bavit o velmi nebezpečné situaci, co se týče těch fosilních paliv, vzhledem ke smlouvě Němců s Katarem. Je to něco, co tady u nás vůbec, ale vůbec není prezentováno. Takže zítra od 19 hodin velmi důležitý pořad. Ode mě je to vše. Ještě jednou, Tomáši, děkuji. Děkuji a všem hezký zbytek večera. Já vám přeju taky pěkný večer a loučím se s vámi. Předávám dalšímu studiu
Svobodného rádia. No a pustíme si zase jednoho člověka z lidu, Štefana Forgáče.